Jak to dopadlo? Zlámal mě strom. Zlámal strom. Tak, a teď už to mám. Musíme vyřešit konečnou otázku Davida. A víte co? Dobře? Nastražím, která bude jaké. Nastražím na něj pasti. Viděl jsem tuhle jednu v jedné grotesce. Já mu nastražím tu banánovou šlupku. On po ní kouzne šupku a na melezi. Udělám banánovou šlupku, to je krásná past. Musím sníst banán, no. A nastražíme banánovou šlupku. A budu strašná rána, a přiskočím plesk a bude srovnat. Už jde. A co? Dělá nádobr, jo, co? Já!